třeba zadáme jeden výsek, který to nemá navíc tady. Na vás vyzývám, abyste dodržovali ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. Je zakázáno zahalování obličeje a používání pyrotechniky. Jste povinni se řídit pokyny policistů. V případě neuposlechnutí této výzvy může být proti vám zakročeno za použití denoncovacích prostředků. Opět chtěli podpořit, jdeme na dispozici, takže pokud si hruce na hora, ještě jednou hruce!